Výkon 9,5 W. To je Gogen 320, prostě neskutečná pecka, která navíc funguje přes Bluetooth, takže tenhle ten reprák vám totálně krásně ozvučí klidně celou místnost a jízda je, že si to fakt můžete vzít kamkoliv. Vy třeba tady náš figurant ukáže, jak na to? Hele, je to Streetline, takhle se jmenuje. Streetline Gogen 320. Má toto Bluetooth, takže to propojíte úplně v pohodě s mobilem a jedete si písničky z mobilu nahlas. Má to obrovský výkon, jak říkala brácha, a hlavně to vypadá hrozně stylově a víte co, jak se to dřív nosilo prostě. To máš pravdu, ještě, no jasně, no. Ale furt můžeš, nebo si to prostě někam vemeš, uděláte si soukromou party, že jo, někde na bytě, tak co byste tam nevzali takovouhle bednu a propojíš to třeba YouTube, že jo, prostě přes Bluetooth a už to jde, prostě krásně, prostě pouštíš, co chceš a krásný zvuk to má, prostě paráda. Když se podíváte na Gogen.cz, tak najdete veškerý info, ale každopádně my tady pro vás chceme jeden takovýhle určitě rozdat. A funguje to tak, že se zeptáme na zapeklitou otázku, i když už to během poslední asi minuty a půl zaznělo, ta informace. A to je výkon. Výkon tohoto reproduktoru. Když se podíváte na Gogen.cz, tak tam najdete Streetline Gogen 320, to je ten typ přímo, a tam najdete, kolik má teda výkon. Vatu. Můžeme, no, jako, můžem, jako pozajem, no, vatu. Je určitě, to síla. Určitě ne kilometrů v hodině. Kilometrů ne, ale běžte na Očko TV, tam je soutěžní formulář, kdo napíše jako první, tak tohle krasavce vyhraje. Držíme palce, bude to pecka, až to budete mít doma. Tak a teď teda jdeme na muziku, budeme hrát pro Báru Vacourkovou od iSpy, teda řeknu. Jdeme na to. Prostě to hrajeme. Tak. Streetline Gogen 320. Říkali jsme, že někdo z vás ho vyhraje. Je to pecka, přes kterou si přes Bluetooth krásně ozvučíte místnost, kde budete. Má to totiž výkon 9,5 W a správně odpověděla. Nebo odpověděl? Je to on, Filip Dvořák, to znamená, že ty dostaneš toho Grasavce domů. Moc gratulujeme. Užij si to, jinak samozřejmě, pokud byste chtěli, sledujte Gogen.cz.